OK, takže čo lidi, moje jméno je Šiksík, já si tam z videa a dneska si tady otevřeme na Lucky Cases pár, no pár, casek za $635. Vlastně tahle stránka mi poskytla $635 na to, abych otevřel tady nějaký jejich casey. Mám tady napsaný podmínky, že jsou rádi, že zase se mnou můžou spolupracovat. A mám tady otevřít nějakých jejich pár nových casek, co tu mají. Mají tady vlastně přidané kontrakty, což si za chvíli ukážeme, že vy jak si se musíte dát 3 skiny minimálně a oni vám z toho můžete z toho udělat prostě profit, jo. Nebo taky samozřejmě můžete na tom něco prodělat, jo. To si samozřejmě ukážeme. Každopádně jdem otvírat už casey. Máme tady první case, kterou mám otevřít. Jakože nebo nemusíme všechny otvírat, ale je tady case za $7 Summer. Tak můžeme rovnou na začátek otevřít nějaký ty dvě a uvidíme, co nám padne. Jak tohle video je sponzorovaný, dole se vám objevila, že je placená propagace. Jo, vy jste teď neviděli, co mi padlo, ale padly mi úplný mrtky. Jo, jako to Fever Dream. OK, hele. To Fever Dreamko si necháme, i když je pěkně hnusný. Každopádně Summer teda Kejsa, jako nic moc. Já ji otevřu ještě jednou, protože by mě fakt zajímalo, jestli tady se dá padnout něco dobrýho. Pojď to Revolution. Profit je zpátky. Hydra case, jo, to je jenom moje klasická Hydra case a začneme těma lehčíma, jo, nějakýma těma lehčíma, uvidíme, co nám může padnout, no. Zřejmě procenta nemáme moc. Fate case není hrozně ty knife, tam jsou sice, ale není to vůbec profitový, jo. Tahle case taky ne, to by mi napsali jen tak jako random, abych otevřel, jo. Tady třeba Spectrum, můžeme otevřít 4. Uvidíme, co nám padne. Podle mě moc toho profit. Aha. Tyhle case neotvírejte, já vám jenom ukazuju, že můžete otevřít, nemusíte, to je na vás. Pak tady hledám case, jednu ještě Radiation. Ta je kde? To je taky za jeden ten, tak můžeme otevřít rovnou taky 4 hned naraz, teď to máme nějak za sebou. Jo. Nějak pak máte tam samozřejmě i... Tak to jsme asi neudělali profit, co? Pak tady máte samozřejmě i casey normálně teďkon specialized weapon, to teďkon přidávali nově. Má tady casey třeba jenom mag desítky všechny. Máte tady i SCAR 5.7, ČZT, P250, USPčka, AVPčka. Má tady všechno možný. Tvé Royal za 200. Hoši? Kámo, já... Hej, ty vole. Cože, Royal? OK, hej, otevřem jedny normální knifey. Uvidíme, co nám to. Budu si to nejspíš nechávat, nebo jako... No. Tak tohle zrovna prodám jako a otevřem to ještě jednou. Pojď něco, ne. OK, to už si necháme. Dekod Adam Epic, otevři please, pošli. To jo. Green, co to je za case toto? Nějaká sračka. Lidi, napište mi, co mám otevřít za case. Napište mi, jestli chcete, abych otevřel tuhle stu. Tu Radiation, kde to bylo? Tady teda Radiation Royal. Za 200, hej, ochu, ty vole, to je peněz jako varo. Ještě bych otevřel nějaký normální, tu Fate, můžeme zkusit dvě. Docela jeba za těch 200. Ty pičo, viděli jste to? To vás pěkně nabejtí tohleto. Vzhledem k tomu, že jsme udělali to, tak otevřeme ještě jednu. To vás pěkně nabejtí tohleto. Royal, jo. Pojď knife. Ani píču vám z téhle case nikdy nepadne knife, hej. To je prostě no profit. Se na mě tak hezky kouká. Decimátorka. V pohodě, mám decimátorku, nechám ji na giveaway. Ty kráso, tu Royal chcete, hej. Tak to musíte nějak hrozně tyhle přehypovat toto, protože to není jen tak. Blue, to je co za case, můžeme otevřít. To bude hned 200 euro v píči, anebo totálně, vole, profit. Fuel injector. To stálo 5 euro, ta case? 6, aha. Tak to zřejmě nic.
otevřem ještě nějaký ty casey, aby neměli potom řeči, že to. A krása. Co prosím? Není náhodou tohle AKčko z nový casey a stojí 3,67? Halo? Ale OK, necháme si to, nějaký tady ty věci, protože já vám pak ukážu ten kontrakt. Pojď, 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 něco. No, budíš. Hele, zkusíme ten kontrakt, jo. Dáme tam ten knife. Dáme tam tu Fever Dreamko a orbitku a tohle. Můžeme, máme tam $70. Můžeme z toho dostat 35. Nejníž, anebo až 210. Mám jít na to. Hele, mě to nevadí, já jdu do toho. Pojď, buď to spadne, nebo ne. No, boom, good knife, vole, za 40 euro. Dolarů, sorry. Jo, dobrý, no. Dobrý, víš co, dobrý, prodělali jsme $30 plus minus, no. Jsem chtěl říct, že teďkonc mají speciální giveaway, takže se do ní můžete zapojit, je to vlastně listopadová giveaway, takže... Budu rád, když se do ní zapojíte a končí to za 16 dní, takže na konci listopadu bude nějak vyhlášení, jo? Takže se do ní určitě zapojte a já jdu otevřít na drop tu caseu, hej, ale... Nebyl, to ještě není ten drop, ne? Ne, není, dobrý. Ty píčo, hej, jo, co z toho padne, vole? Čum, jak mi padne něco úplně... Co je tady největší shit? Ten Knight, ne, Knight ne, Blaze, čum, ten Blaze jak mi padne, hej. A nebo Poseidon, ty pičo. Já se zajebu. Hej, borci, já to ještě nevidím do piči. Mám se otočit nebo ne? Podle mě tam je nějaká mrtka hrozná. Mám takový trošku větší tušení, že borci mi asi procenta moc ne, jako nepřáli. Spíš jako možná ty procenta dali ještě dolů. Nevím, co k tomu říct, jako. Zatím máme $6 nějakých 130. Pohoda, víš co, no. Ty vem, pojď, musím padnout nějaký dobrý knife, ne, aspoň. Good knife, scorch, yes. To jsem si vždycky přál, tohle. To je dobrý knife, toto. Hej, borci, to je solidně v píči, toto. Ty new knife, to ani otvírat nebudu, tam mi padne nějaký nejlevnější, co jsou, hej. To je úplně jasný, já to úplně, oni mě to udělali úplně schválně, víš co. Takže tady půjdeme otvírat nějaký AVPčka, třeba padne lore, vole, nebo tak něco. Kdyby padnul Dragon Lord, tak jako bych se nezlobil, víš co, jo, nějaký profitáž tu je. Zkusím ještě jednou. Pojď, ten Dragon Lord, že by, halo? Ne, Sunny Leo, no, tak to fakt nechci. Meduza, tak ne, ne no, prostě mě podělala ta stránka zase, čau damage redar. Zase mě podělali, hej. No já už ani sám nevím, co mám otevřít, jako. Můžu tady otevřít tu ultra, ty vole, modlit se, že mi padne tady Dragon Lore, nebo třeba Howl. Zkusím to jít dát do kontraktu ještě s tou decimátorkou. Potřebuji 3, aha, tak ten Phobos, to je mi jedno. Ryb 13, co? Ani ne. Hej. Dobrý, profit, normálně jsme vydělali $11, máme Hellfireku za 43, hej. Krása. Ten Blaze prostě, hej, uši, co to je, do píče. Proč mi padne z Benny za 200, mi padne věc za 82. Je to normální? Asi jo, no.
se prostě hodně někdy stane, když jste shakesík a máte špatný den. Ta fejtka, koukej, nikdy ti tady, můžu ty skiny nechat, jo, můžu si ty skiny nechat, hej. Čum, nikdy ti tady nepadne knife. Ochu, říkám, wow, dobrý, no, tak otevřem rovnou dvě, ty vole, profit, hovno. Poslední, už se k tej fate nevrátím. V životě mi tady nepadnul knife. V životě, a zavřel jsem tak 60, 70, 100. Se nikdy to ti tady nepadne knife. To oni mají už prostě zaručený. Golden. Zkusíme, jo, taky ty vole. Čum, tag mi padne, M9, no. Prostě hovno mi padne, jo. No, Desert Eagle, Golden Coin, no. Uprodám to, nechci ani za hovno. To je hnusný. Bych otevřel ještě ty jedny knifey, hej, jo. Ale, prosím, hej, miluj se nade mnou, Lucky Casey, stránkou, udělám ti dobrý video, hoď mi prosím tě aspoň nějaký knife, nevím, za 100 euro. A co, ten karambit Doppler tam. VIP Ultra. VIP Ultra, VIP bednu. Co je ve VIP bedně? Tahle, jo. Hej ty pičo, to je dobrá case, kde byl? Tak to něco prodáme, ne? Co se mi nelíbí? Ten Good Knife Score, či je sračka? Tak Elite, otevřem tu VIP bednu, hej lidi, asi. A čekujte ten knife teďkonc. Prostě VIP bedna, shakesík, knife. Na Icarus fell. Co to stojí 30 dolarů? Dobře, 13 000 píči. Dobrý, takže z 13 000 jsme z téhle stránky si vzali 5700. To je dobrý, ne lidi, to je dobrý. No nic, ale já vám děkuju za video, určitě se nezapomeňte připojit tady do těch giveaway, do té listopadový giveaway, November Lucky Giveaway, určitě se tam do toho připojte, použijte tady můj promokód, podívejte se do popisku, máte tam link na tuhle stránku, přes můj samozřejmě link tam máte, takže se tam na to podívejte, nice drops, yes, já vím, podívejte se tam na to a díky vám za zhlédnutí, snad jsem zmínil všechno, co jde. Běžte si tam zahrát, samozřejmě nedávejte tam nějaký velký peníze, pokud na to máte, tak dejte. A určitě přes můj link, yes, takže se mějte, uvidíme se u dalšího videa a děkuju Lucky Cases za spolupráci. Čus. Ty smrti se dokola ptaj, Patriku, proč jsi tak savage? Proč? Nadávaj, pak se předaj, útočím, ubírám damage. Ty smrti se dokola ptaj, Patriku, proč jsi tak savage? Nadávaj, pak se předaj, útočím, ubírám damage. Já nabíjam na ten beat, jakože teď mi ho dej.